Zdarec, My Godwin je tady, je pátek a s tím samozřejmě páteční nepojmenovaný vlog dneska. Jedna korektura, jeden náhled, dva články, jeden vás trošičku asi rozesně, ale zároveň si řeknete, hmm, je to smutný, druhý vám nejspíš udělá radost a můžeme si dát i takový malý náhled, někdo by řekl, že malý flex do mýho nového koníčku. OK, první ta korektura. Pojďme na stůl. Tohle toto je raga. Já jsem vás vysoce milně informoval, že tohle je USB-C v recenzi. Omlouvám se za to, recenzi jsme točili někde kolem půlnoci a hold unava prostě udělala svoje. Takže vzduch, vzduch, skrze váčelní panel vzduch. Obrovský mě tenhle ten modík baví, takže já říkám OK, jo. Akorát prostě nemá žádný nabíjení, nemá žádný slot, Jo, není tady USB-C, to byla chyba z mojí strany. Prostě fakt jako obrovský se za to omlouvám. Další věc, náhled. Příští týden se můžete těšit na reviewčko tohodle. Tohle toto mi v rámci testování a v rámci pokusu dalo obrovsky zabrat. 520 plus. Ale je to zábavný, je to OK. A poprvé, co jsem natáčel recenzi na Twitchi, přes hodinu. Nekecám fakt přes hodinu. Bylo to dlouhý, dalo mi to obrovský zabrat a byť jsem to měl vyzkoušený, tak se to se mnou zhádalo. A vy uvidíte v té recenzi i proč, co se stalo a co k tomu mám za výčitky. OK, dva články. První článek je z odkazu od vás. Majku, to musíš vidět. Zhumor.sk 22, 22 ročnému mladíkovi museli amputovat obě pluca kvůli závislosti na vape fajčení. Jakože dovedete si představit situaci, že vám někdo opravdu amputuje plíce? Ale mě bolí dýchat. No tak nedýchej a ono to přejde. No, kde je problém? Dostali bídu samozřejmě od svých čtenářů a nadpis opravili takže museli mu transplantovat obě pluca. OK? Šlo o to, že chlapec z Minnesota, Jackson, to trošičku přeháněl. A i babička mu říkala, že to velmi přehánělá. No, on si nedal povedať. A tak to s ním šlo celkem rychle do kytek. Skončil na přístrojích. Doufali, že se mu plice zhojí, nezhojili, museli mu plice transplantovat. Babička mu říkala, že Uh, jestli to takhle s ním půjde dál, tak nebudeme dát 50 roků, když mu jeho pluca vypovedají službu. No, stalo se mnohem dřív a na jeho léčbu minuli 20 tisíc dolarů. Hele, to je přesně ten případ. A zase se bude plivat na vaping, víš, jako hele, myslíš si, že vaping je dobrý, myslíš si, že vaping je OK. Ty brďo, všeho škodí, všeho moc škodí, tak, jed, dělá dávka, i voda tě může zrušit jako žádost na když ji budeš pít moc, edem mozku a tak dále. Co si myslíš, že se stane, když sežereš dvě, tři, čtyři chleba naraz? Co si myslíš, že se stane, když spapáš kilo a půl cukru naraz? Co si myslíš, že se stane, když to budeš přehánět absolutně s čímkoliv? Co se stane? Odrovnáš se. To není chyba vapingu, tohle je opět chyba lidského faktoru. Ale začátek článku, Všetci se shodneme na tom, že fajčení škodí. Či už hovoríme o obyčejných cigaretách, vape zariaděních, IQOS, alebo vodných dýmkách. Napriek tomu, že aj fajčary samotný poznají negativné vplyvy tohoto požitku na jejich zdraví, je právě toto jedna z nejrozšířenějších závislostí. Kašlu na slovenčinu nedávám to, prostě nejsem v tom tak kovaný, aby se mi zase některý slovák smál, jo? které se nezbavuje jednoduše. A bum, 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 to poznal i prosím tě, to, to, je, to, je, to je prostě na palici. Budeme to přehánět, tak jasně, že se nám něco stane. Co si myslíš, že se stane, když budeš hodně cvičit? A cvičení je přece zdravý, prospěšný. Co se stane, když budeš hodně cvičit, že budeš přehánět s tím cvičením? Záněty šlách, záněty kloubů, potrhaný svaly. No a nejspíš skončíš ve špitále. Ale, pozor, v rámci toho špitálu bričtí vědci, a teď jako to není joke, to je jako real, Bričtí věci vymysleli lék proti kouření. Když si ho dáš na cigaretu, už ani nepomyslíš. Já doufám, že to nebude fungovat jako antabus. Že když si dáš lék, tak prostě při jednom potahu z cigarety se zagrcáš až, až na záda. Něco jako novby style, ale vrchem. Jo? Proto ne, nevím. No, jsem zvědavý, jak to bude fungovat. Bylo by docela dobrý, kdyby něco takového opravdu fungovalo. Ale obávám se, že je to prostě jenom takový trošičku šaškec, vzhledem k tomu, že ono porazit samotnou závislost na nikotinu jako fyzickou není až tak těžký. To je pár dní abstáků. Kdyby ten prášek pomohl překonat tyhle ty stáky, bylo by to absolutně perfektní, ale tím pádem to bude znamenat, že v samotném jeho složení není nic úplně extra, protože musíš oblbnout receptory v mozku. OK? Tam je potom ale největší problém s psychickou závislostí. A s tím ti žádný prášek nepomůže. Dobře, uznávám, pomůže ti s tím nějaký prášek. Ale nejspíš si vytvoříš novou závislost. <laughs> ne, dobrý, tohle toto byl joke, tohle toto byl takový špatný joke. Um, ve světě vapingu se to má tak, že média místo toho, aby se dívali na stránku kuřáci, versus vapeři, zdravotní stav, uh, benefity pro kuřáky, tak prostě pořád řeší. Ideálně, čím mladší, tím lepší. Já se těším. <těk> Je to pravda? Dvojitá, počkat. <těk> Já se těším, až uvidím někde v Blesku, nebo ideálně v Hromu, a, nebo v nějakým zajímavým slovenským časopise, uh, článek o tom, jak novorozeně potřebovalo hospitalizaci, protože to přehánělo už sedm let s vapingem. Fakt se na to těším. Úspěšně to schovávalo mamince v děloze a ještě předtím tatínkovi v varlátkách, než vůbec jako přišlo na svět. Takže jako jo, může být, no. To bude hlína. To bude fakt hlína. Takový je svět, a teď bude trošičku zajímavější. Ještě máme víceméně dva měsíce a pár dní na absolutní daňovou pohodu, co se týká výrobců, a ještě k tomu máme osm měsíců a pár dní na absolutní daňovou pohodu v rámci obchodu. Takže myslím si, že se máme na co těšit, že to bude šílený humbuk, ale osobně já sázím na to a myslím si, že to bude celkem rychle překopaný. Někdo si na tom namaže kapsu, někdo, protože budou celní sklady muset vznikat a takovýhle blbosti, nějaký registrace a tak dále, že jo. Takže někdo si na tomhle celým procesu namaže kapsu, pak to se střelej a upravěj. Ale přesně v tu chvíli, až si na tom někdo namaže kapsičku, to je takový dobrý český zvyk, že jo. Pokud byste náhodou chtěli přemýšlet nad tím, jak špatný máme politiky, běžte se podívat do Polska. Jo, i Češi, i Slováci. Běžte se podívat do Polska nebo třeba do Maďarska. Tam vám to přijde možná ještě zábavnější a srandovnější. A pokud byste náhodou s tím letím nesouhlasili, běžte se podívat do Francie, kde se děje neustále takovej bazmek, že každý týden někdo stávkuje a úplně nejraději ve Francii stávkují zemědělci a úplně nejraději e, to ještě tak jako si sebou to svý prostředí nosej a vyzdobují tu Paříž tak, aby se prostě cítili při té stávce jako doma. Jo? Takže ono zase tady jako nemáme až tak úplně špatně. Já vím, že drahota a fiala a tohle a tamto, ale... Ale pořád se máme z čeho najíst, že jo? a kde přespat. Máme teplou postel, máme teplou studenou vodu na přání, máme střechu nad hlavou, máme jídlo. Blbý je, pokud to končí u těchto těch základních potřeb a na zbytek ti nezbejvá. Tam by se opravdu mělo něco dít. Jo. A proto Pařížani stávkujou a proto Češi nadávají v hospodách u piva. A nebo na YouTube <laughs> ve svých vlozích. OK, OK. Malý náhled do mího nového koníčku a můžu vám to vlastně ukázat za akou celý. Začal jsem s tím, že jsem si koupil takovejhle malý DJský pultík. To je fakt jako, ne, že by to byl dětský hrací pultík, je to takový úplný základ. Je tady spousta funkcí, ale jsou dostupné pod různýma zkratkama, jo? Musíš prostě si něco pomačkat. Je to absolutní základ. A chytlo mi to tak strašně moc. A tak strašně moc se to vyhypovalo na streamu na Twitchi, že jsem šel do tohohle. Je s tím obrovská zábava, má to velmi podobný funkce jako tenhle ten prcek, velmi podobný funkce, samozřejmě, je to pořád prostě DJ controller, ale spousta z těch funkcí je tady na jedno otočení, na jedno kliknutí, na jedno zmášnutí a je tady prostě těch kontrolerů víc což je trošičku příjemnější, jenom se musíš naučit větší chaos ohledně, ohledně filtrů, ohledně jiných filtrů, ohledně ekvalizace a je to čtyřdek, ne dvojdek. Tak neskutečně moc mě to chytlo. Obrovsky mě to chytlo. Michání hudby, hledání těch správných rytmů, blbnutí s tím a předělávání songů mě přijde jako... Skvělý způsob na koordinaci mysli a rukou. Jako obsloužit to všechno naraz, obcvakat to, poskákat to těma prstama, tak se cítíš trošičku jako na malém klavíře. fak jako na malém, na malé klaviatuře. Je to, je to fakt divoký. Takže pokud by vás zajímalo, jak to občas s tím letím vypadá, přijďte za náma live na Twitch twitch.tv godwin.cz jinak poprosím odebírat, lajkovat, sdílet budu za to obrovský moc rád jak jsem říkal, přijít na ten stream a čeknout mé coffee za každou podporu. Budu neskutečně vděčný. Mějte se krásně. Já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Pro to, kdy na tohle video koukáte, užijte si pohodový víkend, užijte si brnkačku už. Nám za chvilku začne být hezky, příjemně. Jde to jaro, chápeš? Za chvilku to tady bude. Takže na dobré vlně a na dobré náladě. Mějte se. Čau, čau, čau.